Já vás vítám u prvního zpravodaje letošního roku a v první reportáži se podíváme za panem starostou, který nám řekne o novinkách v naší obci. Neslo se ke mně, že se chystá rozšíření mateřské školky. Můžete nám o tom prozradit více? Ano, je to pravda. My jsme se rozhodli se zastupitelstvem obce, že na základě nedostatečné kapacity naší mateřské školky a každoročního neuspokojení žadatelů z řad rodičů předškolních žáčků o rozšíření mateřské školy Hošťálkova o dvě oddělení. To, co vidíte za mnou, je právě realizace nové bezbariérové moderní budovy, která bude po své realizaci sloužit jako dvě oddělení mateřské školy Hošťálkova. Tímto nám počet žáků předškolního vzdělávání mateřské školce zroste o 48 dětí, což by mělo dostatečně uspokojit požadovanou kapacitu i do budoucích let. Celá akce byla realizována za podpory integrovaného regionálního operačního programu. Náklady na tuto akci činily 22 milionů korun a realizace se zhostila firma TM Stav ze Vsetína. Co je podle vás největším přínosem do této budovy? Tak veliký přínos je samozřejmě to, že budova je řešena bezbariérově. Za mnou vidíte vlastně výtah, který jednak oslouží tu samotnou novostavbu jako bezbariérovou. A dále, co je velmi pozitivní, že je spojovacím krčkem vedena i se starší budovou mateřské školy, takže tímto zařízením se stane naše školka bezbariérová v celém svém objemu. Vidím, že se rekonstrukce blíží ke konci. Kdy se můžeme těšit na otevření nové mateřské školky? Tak to, co vidíte za mnou, je vlastně ta hlavní stavební etapa výstavby mateřské školky. Ta je smluvně stanovená do konce června roku 2022, to znamená za 4 měsíce, nebo 3 měsíce. Další etapou je vnitřní vybavení ve školce, které bude sloužit jak dětem, tak i paní učitelka. A součástí celé stavby je i úprava venkovního prostranství a výsadba zeleně. Tady tyto další dvě drobnější etapy chceme dokončit do konce prázdnin, to znamená do konce června roku 2022, do konce srpna 2022, aby jsme mohli v září už otevírat naši novou mateřskou školu. Nacházíme se před domem služeb. Můžete nám říct proč? Tak dům služeb prošel také určitou renovací a modernizací. Hlavním bodem této modernizace je vlastně vybudování bezbariérovosti tohoto objektu, což spočívá ve stavbě výtahu. Důvodem této stavby bylo zejména to, že v prvním patře domu služeb se nachází jednak zubní ordinace našeho lékaře zubního, jednak další služby, které poskytuje holistry, masérky a tak dále, kosmetika. Byli jsme dost žádání od občanů, aby právě do těchto míst byl zřízený nějaký pomocný prvek, který by handicapovaným či těžko chodící lidem pomohl se do těchto prostor dostat. Proto jsme se rozhodli vlastně vybudovat výtah. Stavbu samotnou se podařilo realizovat pomocí stavební firmy Petra Bizňákového a výtah dodal firma, která se zabývá tady tou výtahovskou technologií, výtahy v Setín po vysoutěžení a tendru. V současnosti máme provedeny veškeré revize, čekáme na kolaudační souhlas stavebního úřadu a předpokládáme, že by do týdne mohl být samotný výtah v provozu. Budou následovat i nějaké jiné změny v tomto domu? V domu samotném už ne, ale chystáme se po zlepšení klimatických podmínek ještě zrekonstruovat pevninné plochy, které byly zdevastovány vlastně i tou samotnou stavbou, tak aby vznikly krásné zpevněné plochy, propojení od tohoto parkoviště před domem služeb až po školku, tak aby se tam dalo přejít pohodlně a hlavně bezpečně i s malýma dětma. Děkuju.
Tak dalším projektem, s kterým vás chtěl seznámit, je protipovodňové opatření v obci Hošťálkova. Do roku 2021 jsme používali starý vyrozumívací systém, který byl založen na analogovém vysílání. Tento signál již nebyl kvalitní a množily se nám poruchy celého systému. Takže si občané stěžovali na špatnou kvalitu hlášení, které bylo zatíženo šumem. Proto se obec rozhodla realizovat projekt protipovodňové opatření obce Hošťálkova. Předmětem podpory tohoto projektu je modernizace lokálního vyrozumívacího varovného systému a následná digitalizace povodňového plánu s cílem na pomoci správné posouzení povodňového nebezpečí, ochraně zdraví a majetku občanů. Projektem byly uvedeny do provozu modernizované hlásiče s digitální frekvencí a dvousměrnou komunikací. Zlepšila se nám kvalita signálu. Součástí dodávky byl i záložní zdroj systému při výpadku elektrické energie. Náklady na projekt činil 1 640 000 korun a práce se po výběrovém řízení ujala firma Ondrejka SRO. Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií Fondem soudržnosti v rámci operačního programu životního prostředí. Obec Hošťálkova se těší z nově postavených sociálních bytů. Prozradíte nám o tom více? Určitě. Na tomto místě se donedávna nacházel dům, který byl natolik zdevastovaný, že se v něm nedalo bydlet. Navíc se spolumajitel zřejmě dostal do finančních potíží a nemovitost byla zatížena exekuční dražbou. V roce 2018 se proto rozhodlo zastupitelstvo obce nemovitost získat a zřídit tak bydlení pro velké množství žadatelů o byt. Polovinu nemovitosti získala obec v dražbě a druhou od insolvenčního správce původního spolumajitele. Zastupitelstvo se dále uzneslo, že využije státní dotaci na pořízení sociálního bydlení. Byl proto připraven a realizován projekt na výstavbu 4 bytových jednotek. Realizace se zhostila stavební firma místního Martina Červenky a výsledkem jsou 4 moderní byty s průměrnou výměrou přes 50 metrů čtverečních. K dispozici budou mít noví nájemníci i menší oplocenou zahradu a parkovací stání. V současnosti jsou stavební práce na objektu dokončeny a čeká nás pouze vybudování zahradního domku a dokončení zeleně v okolí domu. Celá stavba vyšla na 6 650 000 korun a byla dotačně podpořena z integrovaného regionálního programu 90% dotací. Co říct závěrem? No, chtěl bych touto cestou moc poděkovat všem živnostníkům a soukromým firmám, hlavně místním, kteří se na stavbě podíleli, že z toho nezhledného domečku, který tady předtím stál, vznikla moderní, užitná a myslím si, že velice prospěšná bytovka pro účely obce. Moc jim tímto děkuji. Co nás v budoucnosti ještě čeká a nemine? Tak máme teďka v plánu 2 větší projekty, na které se hodně těšíme. Jeden z nich je nástavba pavilonu mimoškolské výchovy, vlastně v objektu základní školy. Po delším čase jsme se snažili vybudovat nějaké prostory, které by sloužily jednak mimočasovým aktivitám žáků základní školy a také společenským organizacím, jako jsou například šachisti, kteří nemají svoje zázemí. Jsme se rozhodli, že využijeme půdní prostory, které jsou nad jídelnou a družinou základní školy, což je ten pavilon mimoškolské výchovy. V současnosti připravujeme projekt, který mluví o přístavbě jednoho patra. Součástí toho projektu má být i bezbariérovost samotného objektu, tím, že se propojí jídelna, družina a to nové budované patro. A takovou třešničkou na dortu je, že na střeše tohoto pavilonu by měla vzniknout fotovoltaická elektrárna, která bude zásobovat elektrickou energií jak budovu základní školy, tak samozřejmě jídelnu a s tím související objekty. To je asi tak zhruba za tento projekt všechno. A další projekt, na který se hodně těšíme, tak je i rekonstrukce obecního úřadu. My jsme
dlouho zvažovali, zda obecní úřad nechat na tomto původním místě, kde se současně nachází. Líbila se nám i myšlenka to, že by se možná mohl obecní úřad přestěhovat do objektu zámku, kde vždycky bylo nějaké správní sídlo naší obce. Nicméně zámek je v současnosti využíván jako zařízení pro základní uměleckou školu Morava, kde funguje asi 130 žáků a nechceme proto tady tento systém měnit, protože jsme rádi, že tomu tak je. Dolů v zámeckém přízemí má vzniknout nová cukrárna a kavárna od velikonočních svátků, na to se taky hodně těšíme. A proto jsme se rozhodli, že obecní úřad bude zachován tady. Nevýhodou obecního úřadu je to, že v kanceláři třeba přízemí jsou tři úředníci v jedné kanceláři, což není úplně ani připustné vůči klientovi nebo občanovi, který za náma přijde, protože tady ty důvěrné informace musí sdělovat před ostatníma, což není úplně komfortní. A co je velkou nevýhodou, tak je zase špatná dostupnost pro i mobilní občany. Ne tím, že tady není výtah a chodí se platit do prvního patra, hlavně poplatky a faktury, tak zejména starší lidé jsou hodně z toho unavení a nešťastní, proto jsme se rozhodli vlastně modernizaci nejenom vyřešit samotnou bezbariérovost, právě v těchto místech má vzniknout nový výtah, který propojí všechny tři patra obecního úřadu, ale i přístavbu nad objektem kotelny, tak aby se nám zvětšila kapacita kanceláří a mohl každý úředník, který má svoji agendu, disponovat vlastním prostorem a případně, když přijde občan něco řešit, měl k tomu individuální prostor. Tento projekt je ve fázi vlastně podání žádosti o dotaci, kdy máme hotové stavební podklady, dokumentaci a čekáme na schválení dotace, která by měla jít z Ministerstva pro místní rozvoj. Já vám moc děkuji a těšíme se na nové změny. Vážení spoluobčané, obec Hošťálková ve spolupráci s mikroregionem Středním Setícko vyhlásila dne 28.2.2022 sbírku na podporu našich ukrajinských skoro sousedů. Já jdu na Ukrajinu. Ta sbírka byla zaměřená na humanitární pomoc typu dětského oblečení, zdravotnického materiálu, drogistického zboží a hygienických potřeb a taktéž trvanlivých potravin. Celé tato akce se uskutečnila za obecním úřadem od 8 do 19 hodiny. Dle mého názoru měla obrovský úspěch a moc jsem byl hrdý na to, kolik se materiálu vybralo. Celkové množství jsme potom museli odvážet dvouma nákladníma kontejnerama na sběrné místo do Ratiboře. To celkové množství dle mého odhadu bylo takových 18 metrů krychlových a cena určitě tady toho vybavení a pomoci a materiálu přesahovala 100 000 korun. Po odvozu na sběrné místo do Ratiboře, kde se vlastně tato sbírka koncentrovala ze všech obcí, které jsou součástí mikroregionu Střední Vsetínsko, to znamená 12 obcí, se nakládala na palety, balila podle druhu vybavení a ve čtvrtek má odjíždět na ukrajinsko-slovenskou hranici, kde si jich převezmou potřební lidé, kteří jsou postiženi válkou mezi Ukrajinou a Ruskem. Tímto bych chtěl moc poděkovat všem občanům za super spolupráci, za jejich lidskost a otevřené srdce. Jsem moc hrdý na to, že se tolik materiálu vybralo a moc si vážím toho, že jste nám s tím pomohli a dokázali jste, že chcete lidem pomáhat nejenom v České republice, ale i na
území jiného státu, který je postižen tady tím neštěstím. Moc vám za to děkuju a vážím si toho. Děkuju. Ve čtvrtek 17. března se v Sokolovně sešli členové senior klubu, aby dodatečně oslavili Mezinárodní den žen. Já bych vás ráda přivítala na dnešním odpolední a sešli jsme se tady v takové trošku slavnostnější náladě, protože podatečně slavíme Mladožo a také jsme se rok nemluvili, jsme rok neviděli, že tak si myslím, že ta situace bude příznivější a ten program, který máme, že snad teda budeme moci dodržet. V úvodu přijala paní Vlasta Sedlářová poděkování za obětavou práci ve vedení a organizaci tohoto klubu. Po slavnostním zahájení předstoupila před seniory pracovnice obecního úřadu Hanka Graclíková a odpověděla na dotazy vzešlé z minulé schůze týkající se zejména informačního kanálu naší obce. Zbytek odpoledne paní Graclíková věnovala dotazům našich starších spoluobčanů. Někdy se ví, co Bůh chystá, že se nedá stihnout všechna místa. Hlavním bodem tohoto slavnostního setkání bylo vystoupení Kamily Poloniové za doprovodu Dana Jakubíka. Ve svém asi hodinovém programu potěšili seniory písničkami staršími, lidovými i novějšími. Na závěr jsme požadali vedoucí paní Vlastu Sedlářovou, aby nám trochu blíže představila senior klub Hošťálková. No tak senior klub Hošťálkové byl založen v roce 2018. První dva roky teda byla bohatá činnost, ale loňský rok byla ta pandemie, takže prostě takřka žádný. Letos je to druhá akce. První akce jsme měli jenom takovou schůzi, kde jsme se domluvili co a jak, kde jsme schválili program. Dá se říct, že tam ještě každý měsíc je nějaký zájezd. Máme tam naplánovaný bowling a plavání na trojáku. Pak máme nějakou další pochod, je z Hošťálkové od horního konce po dolní, kde teda, protože v Hošťálkové je postaveno mnoho nových domů a už nikdo z nás neví, kde kdo bydlí, tak si to všechno projdeme, abychom věděli prostě co a jak naše obec kvétá. Potom tam máme, chceme je teda na Macochu, na Baťu v kanál, na výstavu na Floru do Kroměříže. Máme na podzim máme naplánovanou takovou soutěž. Máme rádi Hošťálkovou, něco na způsob, jak prochází v televizi. Máme rádi Česko na mikulášský večerek potom a na konci roku zase prostě nějaký takový bohatší program. V dnešní době čítá senior klub asi 60 členů. No a pokud má někdo ze starších zájem, klidně se k nám může přihlásit. Další novinkou v naší obci je elektronická úřední deska DigiRegion. Jedná se o moderní technologii, od které očekáváme zlepšení komunikace s našimi občany. Po drobných softwarových úpravách je deska funkční a občané ji mohou použít k podrobnějšímu zhlédnutí příspěvků, které ve stávajících vitrínách není možné zveřejnit. I hned se dozvíte aktuální informace o dění v obci nebo z obecních spolků. Sami si jednoduše vyberete, co vás zajímá a když se bude něco dít, hned se to dozvíte. Příspěvky, aktuality, akce, zpravodaj, fotogalerie, to a tady jsou firmy, jo, to všechno prostě. Procházejte obecní zpravodaj, úřední desku, nebo se dívejte na fotky a sledujte videa. Mimo jiné, zde občané mohou taky vyvěsit své inzeráty. A tady, když někdo přijde, tak si ty inzeráty může prohlédnout s tím, že si na to klikne a má detailně vlastně ten inzerát s tím, že si tam může prohlédnout třeba ty fotky. Občané, kteří používají obecní mobilní aplikaci, už práci s tímto médiem znají, ale k té potřebují mobilní telefon s dotykovým displejem. Elektronickou úřední desku může použít každý občan, ale i turista, který navštíví naší obec. Tak, to od nás bylo pro dnešek vše. Děkujeme za přízeň a my se na vás těšíme.
uslyšíme u dalšího vydání hostelovského zpravodaje.